Počkej, pojď si korc. Já tam nejsi za ním! Fakt Já jo. jsem utek. No on šel do... Já jsem byl první, šel jsem do fire exitu. On šel za mnou, já jsem utek mezi tím a on si myslí, že jsem furt někde tam. Aha. Hej, Marku, mám to i pro tebe, kamože. Jajc! Tam tu, jo. A koukej se, jo. How was your day? Thank you for your cooperation and happy travel. Fín? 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 Já mám to nejdražší tady, ty kreta. Pojď na diskošku. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. No, Ale? a co jako? Ale Akbar. Jsi čurák. Ty zasraný lemurováka. Ty mrtvo. Počkej, já ti nahraju, běž zpátky. Co? Já jsem malej. No, já jsem malej. Hej, co to bylo? Ty to je Matrix, ne, brácho. Oh, tady jsou strašný love, brácho. Jebe ti? To je strašně děleno, kámo. Hello. Já přežil! Já... Dekepně optík. Do prdele. Do píči. Nech toho. Blázne. Mora. Johnny? Ale... Hej, oni mi ukradli pivo! A značku. Pivo! A značku, všechno ho okradli, kámo. Hej, ale prostě... Amíci. Ne. Dokud mě nepustíš, ty svině. Mamo! Utočí na nás! Počkej, můžu dělat tohle. Nech ho tak. Sebe... Jo. Zabavím vám to. Hello. Hello. Kotka! Hello. No. Čum, koukni se, hele. Ne. Skoč tam, zati. Co tam strčil? Ono upaluje! Co se děje? Co to je?
Zachráním Johnnyho, to je můj úkol. Co je? A ne, dostanu. Neboj Johnny, 10 raket. Až mi tvůj pálí. neboj, mi to dá. Já se jdu vychcat. To je debil, proč neodletí? On prostě, on odletí na střeše ten kripl. No, to říkám, on odletí na střeše prostě, čum. Ty pičo, nechoďte sem. Pojď sem. Nechoďte doleva, nechoďte, běž se podívat tam dozadu. Tondo? Běž se podívat tam dozadu, běž tam. Kam dozadu? Tady dozadu. Běž tam rovně. Ty kokot. Rovně, no. Já tady nějaká mrtka. Otevři, uděláme prank na koberce, dělej. Prank. Hej, kam letíš? Čau? Jo! To co bylo? Je to normálně. To nezní hezky. Bacha! Do piči, do piči, do piči, do piči, do piči. Ono upaluje! Co to děje? Ten toaleťák zasraný. And his name is John C. Do piči, co se děje? To hol mě. Je! Ještě amatéři. No! Čeho to seš? Ty jsi Clip Farmer. What the fuck? What the fuck? Já to jebu, ty včely jsou nasraný a nic jsem neudělal. Co děláš, kámo? Oni jsou nasraný. Proč jdou po mně? Hej, ty jsi takový kokot, Marku, já tě zabiju, ty zmrde jeden. Počkej, ještě potkám někde. Oni tam byli včely. No, tak nevycházej ani ven, musíme jít fire exitem.